Dobrý den, jsem Jan Brejcha z agentury Marketeer a dnes bych vám chtěl předvést náš audit webu a profilu na Google. Ukážu vám, z čeho se skládá a jak vám může pomoct v rozvoji vašeho lokálního biznesu. Za jednorázovou cenu získáte obratem konkrétní a srozumitelný přehled, kde přesně přicházíte o zákazníky a co s tím udělat. Na co se v auditu společně podíváme? Máme tady příklad reportu, který jsme zpracovávali pro zahradní architektku, kde hned v úvodu vidíte klíčové statistiky, které nás zajímají, se kterými budeme dále pracovat a které nám pomáhají v tom se zorientovat v tom vlastním reportu. První část řeší viditelnost na mapách a lokální konkurenci. Porovnáváme vás s desítkami firem z vašeho okolí, které bojují o stejné zákazníky. Zjistíme, proč vás lidé na mapě případně nevidí. Zda vám chybí fotky, otevírací doba, nebo máte méně recenzí než soused. A dostanete konkrétní seznam kroků, jak se posunout výš. Tomu se věnuje tady ta celá první část, kde tady vidíte skóre jednotlivých profilů a jak si vede ten váš vlastní profil. Vždycky na závěr každé sekce pak vidíte konkrétní seznam doporučení. Velký důraz dáváme na technický audit a rychlost webu. Google dnes weby hodnotí primárně podle toho, jak fungují na mobilech. Zkontrolujeme proto, zda se vám správně načítají obrázky a prověříme celou řadu technických parametrů. Jde o to, aby vyhledávací roboti a umělá inteligence vašemu webu 100% rozuměli, neměli problém s jeho procházením a rádi ho doporučovali na předních pozicích. V našem případě jsme provedli už celou řadu optimalizací, takže tady to skóre máme poměrně vysoké. Zbývá tady maximálně upravit úvodní obrázek na webu, tak aby se zobrazoval co nejrychleji a věnovali jsme se i optimalizaci technické základny webu, to znamená, aby všechny ty prvky, které roboti potřebují pro to, aby dostali z toho webu maximum informací, tak aby tam byly nastaveny. A v další části se zaměřujeme potom na klíčová slova a texty, tedy na místa, kde vám zákazníci utíkají na poslední chvíli. Z dat Google vytáhneme fráze, které lidé hledali, když se jim váš web sice ukázal, ale oni přesto klikli na konkurenci. Porovnáváme vaše titulky a popisky s těmi nejlepšími v oboru a ukážeme vám, jak je přeformulovat, aby lidé vteřinovým pohledem vyhodnotili, že chtějí kliknout právě na vás. Na příkladu vyhledávací fráze záhon u plotu, kde tady vidíme, který se zobrazuje na 13. pozici. Máme náhled toho, jak se aktuálně ta stránka zobrazuje. Vedle toho je porovnání těch nejlepších nebo těch profilů, které se ukazují na prvních místech. A na základě toho píšeme doporučení, jak ten titulek, eventuálně popis té stránky upravit, aby dával těm vašim zákazníkům dostatek informací a věděli, že chtějí kliknout právě na vás. Celý audit pak dostanete jako přehledný dokument a k němu e-mail se 3 hlavními prioritami, abyste věděli, čím začít nejrychleji. Všechna doporučení píšeme tak, že si je zvládnete opravit sami. Pokud byste ale chtěli, můžeme si výsledky projít společně nebo opravy kompletně zpracovat za vás. Pokud chcete mít jasno a přestat vodit zákazníky konkurenci, budeme se těšit na vaši objednávku. Hezký den.